Milé přítelkyně, milí přátelé, představím vám dneska další z knih, které vydáme za několik týdnů v říjnu tohoto roku v rámci programu, který jsme nazvali Knihy jsou naši živí přátelé. Před časem jsem dospěl k názoru, že bude dobré, když se po typech, které by doporučili, co by se z dnešní literatury dalo vydat, když se zeptám známých osobností v různých zemích tohoto světa, známých osobností, k nimž je možné si nějak zjednat přístup. Začátkem loňského roku jsem se setkal v Římě se známým americkým hercem Williamem Defoem. On je opravdu známý, třeba že nehraje v takových těch blockbusterech pro 16-leté. Hraje v jiných, podstatnějších filmech. Ve filmech, které chtějí v první řadě něco sdělit a v druhé samozřejmě vydělat taky peníze, aby bylo možné ten film zaplatit. Pan Defoe, který je opravdu inteligentní, sečtělý a světa znalý muž, žije v Itálii, setkal jsem se s ním v Římě a on mi hlavně doporučil tuto knihu, kterou napsala Barbara Kinsolver, nebo Kinsolverová česky, a jmenuje se Píseň jedovatého stromu. To, co o té knize teď budu říkat, je jakási kombinace toho, co tehdy říkal on, pokud si to pamatuju, a mého dojmu z čtení téhleté knihy. Ta kniha je určena pravděpodobně převážně pro ženské čtenářky, protože její vyprávění je koncert pěti ženských hlasů. Muž se tam prakticky nevyskytuje, anebo okrajově, ale to neznamená, že by muži v té knize nebyli významní. Ta kniha se odehrává v Africe, přesněji řečeno v Kongu, což je jedna z těch nejtajemnějších afrických oblastí s rozsáhlými pralesy a duchy, kteří v těch pralesích žijí. A mužem, který se tam jaksi v pozadí vyskytuje, je otec této rodiny, kterou kromě jeho ženy tvoří čtyři dcery. A každá ta dcera je jiná. Ta první, která se jmenuje Rachel, je samostatná a taky trochu svéhlavá a dívá se na život vždycky z jakéhosi ostrého úhlu. Pak má mladší sestru, která se jmenuje Lea, a ta je dívka poslušná, mnohem měkčí, ale taky má svoje hranice, svoje meze. Když v nějakých docela vypjatých situacích má jaksi zapůsobit svým osobním šarmem na pilota afrického, jihoafrického, který se tam vyskytne a který může do děje podstatně zasáhnout, třeba že i on je okrajovou figurou, tak říká, že její možnost obětovat se pro blaho rodiny a pro blaho vlasti a celého toho území, že na určitých hranicích končí. Jaké ty hranice jsou, to se dozvíme v té knize. A tahle mladá dívka má ještě sestru, která je postižená, je na polovinu těla ochrnutá, ale vyniká jakousi zvláštní citlivostí
a tu citlivost projevuje i pro slova, pro jazyk. To, jak ona se vyjadřuje, je, jak mluví o svém okolí, o svých sestrách, o tom africkém Kongu, o lidech, kteří tam žijí a o pralese, který tu oblast pokrývá, je až zázračné, zázračně působící, osvěžující vyprávění. Trojice dcer, o kterých jsem teď mluvil, je doplněna malou, myslím, pětiletou jejich sestřičkou, která samozřejmě se kolem sebe dívá s tou dětskou prostotou, bez lsti a bez záměru. A vlastně, ačkoliv je to dítě opravdu pětileté, tak se o rodině, o Africe a taky o černošském nápadníkovi, jedné ze sester té milé Lei, dozvídáme od té malé holčičky asi nejvíc. No a tuhle tu knihu mi pan Defoe tedy doporučil, tak já jsem se do ní trochu podíval, přikyvil jsem, vybral jsem ji a jak říkám, v říjnu ji našim čtenářkám předložíme. Je to kniha, kterou je možné číst, protože nemá zrovna malý počet stran, tak je ji možné číst několik dnů, nebo několik týdnů, či dokonce několik měsíců. Několik zimních týdnů a zimních měsíců. K tomu vám přeju krásnou pohodu a chuť do života a do čtení. Děkuju a naschledanou.